dama velice se naštvala, tak to je mu napsala, podívej, s mě miláčku v srdci nepřirost, jen mě vynechej a neměj na mě zlost, Benu. To je tím, že jsi můj mladý květ, jen tak pro radost, krutě utrhl a zničil mou mladost. Louka zelená, kde jsi mývá rád, je posečená, škoda stokrát a podívej, miláčko, v srdci nepřirost, je mě vynechej a neměj na mě zlost. Ruky pod lodama, co se to stalo s váma? Byli jste takové hezké, vy naše chalouky české. Smutně teď chodí světem, štěstí je zvadlý květem. Vyprávíme s láskou pohádky našim dětem. No výborně. Ne. Kdo by se s vámi tahal? Vyčistíme, upravíme. Není to nějaký Savo? Teď jsem ho rozbalila. Ne, Savo je tady. Nezakrývat, hygiena je zásadní. Přece vás nebudeme čistit špinavýho. Čepici si držte. Taky jsme šedivý. Taky jo. Tak, co nemáte, pane doktore, co chcete podat? Kdyby náhodou se potřeba, já můžu. Máme nasažený? To musí být narkózou, ono. Jo, ano. Ne, preventivní. Tak. Klepněte ho, pane doktore, co nemáte? Ne, otevřít ústa. Děkuji. Otevřít ústa. Nekecat. Kloktat. A polknout. Je to lepší? No, trošku. Kloktat. On to nejde kloktat. Já bych tam byl. Počkejte, tak ukažte, jak to máte s těma zubama. Víte, jak si to máte čistit? No od zhora dolů, krouživýma pohybama. Tak, ano, výborně. Ano. Ten si máte na památku, ten je váš. Tak máme holiče, nebo nemáme holiče? Nebyli jsme spolu, co mě vojna vzala. Dnes mě má milá, zdí z pod horu stála. První jemnější, jo? Tak, jsem poklonil. To se nepoliká. Nejdřív klokta. To by to už tady kolik ta chalupa, ale už je to náročné trošku. Kdybys viděl frontu. No do očí ne. Ole. Nechudá. Počka jsem třeba kostel. Já nevím. Maskování. Ahoj, prejde na vůz.
Musíme proskoumat bez ovoce, mají toho nějak moc. Jestli vám někdo platí, to se ti ale vůbec jako nás neskoumej. Já nemám zástupce tady. A bože, se ženské máslo nebaví. Pojďte dál. Nemáte lahvinku? No to víš, jo, pro tebe, určitě. Tady je končali, já jsem přes peníze. Jo, přes peníze, tady mám dát prý. To bude prýma. No jo, já bych, já Darko za dřevěnou. Ty tam pustíš nějakého zápěče. Tak jo. Dva až desetkrát denně. Máte. Děkuju. Včera si žádné šohajky nevodí, nemysli si milý, já tě pěkně prosím. Včera čekává, sejdeme za znovu, kdyby náš topol stává, kde sta mě šohajku, zvečera čekával.